Jak probíhá spolupráce s naší realitní kanceláří Remax Luso, pokud se rozhodnete investovat do nemovitosti na jihu Španělska? V tomto videu vám povím vše krok za krokem. Spolupráce s klientem začíná konzultací, nejlépe tady u nás na Costa del Sol, nebo online či telefonicky, kde si upřesníme váš rozpočet, lokalitu a účel toho, proč chcete nemovitost koupit. Může to být stěhování s rodinou nebo čistě jen investiční záležitost. Máme v týmu přístup do tisíce neveřejných nabídek nemovitostí, takže s námi budete v těch správných rukách. Poté domlouváme prohlídky. Celý den nebo několik dní věnujeme tomu, že vás vozíme přímo na jednotlivé projekty a nemovitosti. U každé nemovitosti vysvětlujeme výhody a nevýhody, zvažujeme, jestli je to dobrá investice, zvažujeme návratnost investice a řekneme vám veškeré informace ohledně daní. Po výběru konkrétní nemovitosti se provádí rezervace uhrazením tzv. Reservation fee. Obvykle to bývá 3 až 6 tisíc euro. Tím se nemovitost stáhne z trhu a přestává být nabízena ostatním zájemcům. Tato fáze po zaplacení rezervace poskytuje čas na právní prověření dokumentace a příprav všech smluv. Následuje podpis závazné smlouvy, tzv. ARAS, mezi kupujícím a prodávajícím. Při podpisu se hradí záloha. Nejčastěji je to 10% z kupní ceny. Pravidla jsou tu jasná. Pokud kupující odstoupí, ztrácí celou zálohu. Pokud odstoupí prodávající, vrací zálohu ve dvojnásobné výši. Smlouva ARAS stanovuje konkrétní termíny, podmínky převodu a chrání tak obě strany. V Remax Luso nabízíme svým klientům veškerý právní servis a zastoupení. Právník provádí kompletní kontrolu právního stavu nemovitosti. Základem je Nota Simple, dokument z katastru, který potvrzuje skutečného vlastníka a odhaluje případné dluhy, zástavy či právní omezení. Prověřují se také stavební povolení, komunální povinnosti, členské poplatky a katastrální záznamy a historie stavby. Důkladná právní kontrola je alfa a omega. Víme, že je to velmi důležité a máme skvělé právníky, kteří nám se vším dokážou pomoci. Finálním krokem je podpis kupní smlouvy Escritura publica u notáře. Zde se doplatí kupní cena. Notář potvrdí identitu stran, úplnost dokumentů a dochází k oficiálnímu převodu vlastnictví. Po podpisu kupní smlouvy obdrží nový majitel dokumentaci a klíče od nové nemovitosti. Vedle kupní ceny nemovitosti musíme brát zřetel i na další poplatky, které jsou s koupí nemovitostí ve Španělsku spojené. A tady jsou. Servis právníkovi je přibližně 1% z kupní ceny. Notář si vezme zhruba 600 až 1000 euro. Registrace do katastru taky něco stojí, je to přibližně 400 až 800 euro. Pokud si kupujete nemovitost resale, tedy že v ní někdo už v minulosti bydlel, platí se tu daň z převodu nemovitostí, což je na Costa del Sol většinou 7%. Pokud si vyberete nemovitost v novostavbě, neplatí se daň z převodu nemovitosti, ale jen 10% DPH. Po dokončení transakce a koupě nemovitosti se každý vlastník stává plátcem roční daně, takzvaná IBI. Jde o místní daň, kterou vybírá obce ve vaší lokalitě. IBI se platí 1krát ročně a obvykle je to 300 až 1500 euro ročně podle toho, kde vlastníte nemovitost a jakou má velikost. Roční daň z nemovitosti se vypočítává z katastrální ceny, nikoli z té tržní. Celkové vedlejší náklady při koupi bytu činí přibližně 10 až 13% celé kupní ceny a je potřeba s tím tedy počítat. Proces koupě nemovitosti ve Španělsku je strukturovaný, bezpečný a transparentní, pokud máte na Costa del Sol dobré partnery a profesionální realitní makléře. V Remax Luso jsme tu pro vás, abychom vás celým procesem koupě nemovitosti provedli rychle a hladce.